Osmičková výstava, prezentovaná několika panely v horní části Václavského náměstí, působí na první pohled nenápadně, ale pokud se do ní začtete, zjistíte, že osmičky v našich dějinách snad nemohly být náhodou. My jsme hledali, kde to vlastně v těch dějinách zaseknout, protože ku podivu ty osmičky bychom nacházeli už o mnoha set let dříve. Skutečně ten národ nějak ty osmičky provázejí, ale začali jsme teda až tím rokem 1348. Ale přišlo nám, že prostě těch 500 let těch dějin je asi tak doba dostatečná pro to připomenout si, co jsou ty klíčové osmičkové roky. My jsme se ke každému tomu roku a ke každému tomu pomníku snažili dát vysvětlivku, v čem je to důležité pro ten národ a v čem ten kořen pro ten národ tkví. Panelová výstava končí rokem 1918. Není tu tedy zachycen neblahý rok 1938, 1948 a není tu prezentována ani historie okupace Československa v roce 1968. Já se podívám na tu pozitivnější, to je rok třeba 1338, kdy Jan Lucemburský dal dekret o vzniku staroměstské radnice a pražským končedlům umožnil to, aby měli vlastní místo, kde se můžou scházet. Vem si rok třeba 1618, kdy byla pražská defenestrace, která v podstatě zahájila 30-letou válku, rok 1648, kdy naopak zazněly poslední výstřely 30. války. No a tak to bychom mohli v osmičkách pokračovat. No a dostaneme se až do roku 1918, tedy kdy v obecním domě byla přijata deklarace o vzniku České republiky a tři dny na to o Československu. Výstava o osudových osmičkách v našich dějinách potrvá v horní části Václavského náměstí do 11. června. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.